Nejmodernější technologie, kterými se z lehké keramické směsi jednotlivé stavebnicové díly vyrábějí, zaručují jejich pevnost a maximální přesnost. Spousty práce i času vám při stavbě ušetří skutečnost, že dílce v sobě ukrývají elektrické rozvody a drážky pro ostatní instalace. Povrch prefabrikátu je dokonale hladký, takže stěny ve finále se nemusí omítat, ale rovnou štukovat. Základním tajemstvím receptury je malá keramická kulička. Je lehká, přitom pevná a dobře izoluje. A tyto její vlastnosti předurčují vlastnosti celé stavby. Jednotlivé stavebnicové díly jsou lehké, oproti klasickému betonu lehčí o 40%, jsou pevné a mají skvělé tepelné i akustické izolační schopnosti. Díky vlastnostem keramických kuliček Liapor mohou být jednotlivé stavební dílce silné pouze 18 cm a u vnitřních stěn ještě méně. Tím získá, kromě jiného, váš nový rodinný dům ve srovnání s klasickou technologií na stejné ploše mnohem více obytného prostoru. V průměru to dělá u jednoho domu přes 10 metrů čtverečních. Dům z Liasu Vintířov je tak stavbou, která každého překvapí tím, že je uvnitř mnohem větší, než se zdá při pohledu zvenčí.